Jelikož tady skoro nikdo netestuje, tak vám tak řeknu, jaký jsou způsoby vůbec toho spouštění. Jeden je v konzoli, kdy si prostě pustíte nějaký příkaz, dlouho ho opravujete, aby vám fungoval, pak ho spustíte a doufáte, že vám to projde. Pozobarví se vám x nějaký chyb, nebo naopak, že to prošlo, ale většinou spíš nějaký chyb. A teďka řešíte, jak v nějakém tom konkrétním testu zjistit, proč to vlastně failo, jaký třeba hodnoty tam do toho šly. A víte, že kdyby se vám ta samá chyba třeba zobrazovala v prohlížeči, tak na vás vyskočí laděnka. A tu chybu máte hnedka opraveno. A místo toho musíte buď nějakým způsobem zapnout krokování, jestli nebo nějaký debugger, jestli máte třeba IDčku nebo Xdebug to nějakým způsobem podporuje. Spousta programátorů vůbec neumí používat krokování. Nebo si můžete tu chybu nějakým způsobem zkusit reprodukovat někde jinde, ale to postrádá smysl, protože od toho jsou ty testy, aby jsem to jedním na jednom místě popsal a pak to tam případně i odladil. A nejvíc mi tam skutečně chyběla laděnka, na kterou jsem se strašně zvyknul. A chtěl jsem ji nějak do toho spouštění testů dostat. A nejlepší je pro mě spouštět to v prohlížeči, kde najednou můžu přidávat odkazy, můžu si na ty věci klikat, můžu tam spousty věcí zjednodušit pro mě. Já nevím, možná je to trošku můj problém, protože já používám Windowsy a nejsem z konzolí úplně jako smířený. Na Git používám IDčko, nepoužívám Vim. A prostě konzoli beru jako něco, co je dobrý pro správce systému a další lidi, ale pro mě jako uživatele to není. No. Ale jestli jste spokojeni s konzolí, tak samozřejmě použijete konzoli, že? To vám na tom něco. A takže udělal jsem tu přes HTTP-čko, tak se to jenom pustí, který se prostě prohlížeč normálně pustí a testy tam proběhnou, ale jsou všechny proklikávací. Znamená, já tady mám nějaký testy, které mi failnuly, buď z důvodu, že tady se vypnul ten RC server, anebo i čistě kvůli tomu, že tam je nějaká chyba. A de facto něco takového bych viděl i v té konzoli, kdybych to vypsal, ale mám tam odkazy, takže já si na jeden konkrétní test kliknu na něj a otevřu si ho a tu chybu vidím v laděnce. Můžu se podívat. A kdybyš ty? Můžu se podívat, jaký hodnoty tam jdou, nebo proč vlastně ta chyba vznikla. Tady tahle chyba je jasná už zrovna z popisu, jo. Tady tenhle ten případ, protože tam nejde proměna, která by tam měla jít, ale dost těch chyb je z něčeho jiného. Pořád tady pod, já vám seznáte tu feature z neta, že když máte escape, tak se vám objevuje a mizí hladinka. Ale je to docela dobrý. Tak pod tím mám pořád tu chybu. Musím se podívat, jak ta chyba vypadá v PHP unitu, ale já chci vidět hladinku. Jinak hladinka se mi pouští jenom, když si pustím jeden jediný test. Takže když si pustím víc testů, tak vidím výstup z PHP unitu. Když si pustím jeden test, tak se mi pro tu chybu nasapuje hladinka. No. Tady krásně vidím strukturu všeho toho, co tam je. A můžu si pustit jenom už tou složkou, můžu tady třeba dvojkliknu. Nebo ne třeba, ještě nevyklidnu, že se pustím testy jenom pro tuhleto složku. Nebo si pustím celý tenhle soubor a pro ně nějaký konkrétní testy, které tam jsou. A všechno dokážu udělat klikáním, protože klikání pro mě jako ovládání počítače přijde nejlepší. Nemusím si pamatovat, jak se ty adresáře jmenujou. Dobře, většinou mi funguje třeba tabulátor, který by mi to doplňoval, ale je to takový, dlouho to trvá. Tohle mám prostě jednoduchý pochovačici, tohle na nějakou chybu, která tam někde je, třeba v těch komponentách, tak ji jednoduše dohledám, nebo si prostě pustím přímo IDE. A můžu třeba si pustit tady ten soubor. Další věc, kterou hrozně mám rád z laděnky, jak kdo nezná, tak to asi nezná, je otvírání do editoru. Že hladinka mi zobrazuje řádky, kde ta výjimka třeba prošla a já si můžu kliknout a otevře se mi editor přímo na tom řádku, který tam je. Já tady to vlastně nefunguje. Ale to samé je implementovaný tady, kde já můžu si otevřít nějaký konkrétní soubor, kliknu, otevřel by se mi z editoru. Jenom víte, kdo tady nemá nastavení, tak na to existuje jednoduchý postup, který je popsaný na nete dokumentaci. Dole je to i vidět, že se to teď otevře. Tady prostě se otevírá editor a pro všechny prohlížitelé operační systémy by to mělo jít nastavit, aby se to spouštělo k vašim oblíbeným editorům. Je tam docela dost editorů, asi 10, je tam, který bude nastavit. A můžu si pustit celý, otevřít
zastavit na soubor, nebo se můžu zastavit u konkrétní metody, anebo, což ještě zajímavější, můžu se otevřít přímo řádek, kde vznikla ta chyba, to znamená přímo třeba nějaký assert, který by mi se lhal, tak otevřu se mi přímo ten assert, ten řádek, nebo pokud to byla třeba nějaká výjimka v nějaký metodě, tak se mi otevřu ta metoda v tom testu. A já můžu rovnou rychle zaštitit ty chyby, opravovat, ještě s tím, že prostě vidím, co mi Laděnka u toho vypsala a nemusím zapínat rokování nic. A je mi to strašně příjemný a od té doby, co jsem si tohle napsal a si to používám, tak testuju mnohem víc. Testuju jakoby radostněji než předtím. Co to tam ještě má? Já bych řekl, že vládí taky můžeš že prostě debugger řádně. Možná. Ale nechceš napsat ještě nějakou věc, která by ty bugy rovnou opravila? Ono se to zamyslá. To je prostě normální, Ne, možná bys tam mohl dát nějaký kolky a barvičky a tak. No, je to taky nějaká pravda. Tak to bylo nějaký poprvé. Jmenovaně nezapomíná. Normální PHP coverage. To je normální funkce PHP unit. Takže ty testy jen pustíš v patchi, je tam nějaký semafor. Ještě tam. Takže to jen pustit bez to testo. No. Nějaký semafory. Ono je to normálně PHP unit, normálně PHP unitový třídy. On jde poměrně snadno rozšířit, jde tam napsat vlastní renderer těch chyt, jde tam napsat vlastní spouštěč těch příkazů a je to jenom pár tříd, které převisují ty komandové, které fungují do konzole. Existuje nějaký spouštěč přes HTTP přímo v PHP unitu, jenom není proklikávací a nemá feature navíc, které mi tam chyběly hodně. Ale tady je opravdu nějaký programátor, jestli si myslíte, že by vás to jako dostalo do toho, abyste psali testy z těch lidí, kteří testy nepíšou. Asi ne. Jo? Já jsem právě rozmyšlel, že to netestu vlastně používat, nebo například brána, to nevím, někdy si dal, když se on pohoval používat nějaké PHP testy. To samý je de facto neta. To je takový ten princip těch PHP testů. Ale tady na to má vlastní knihovničku, no, nejlepší. Takže když jsem to tady dávno čítal, tak Matu zavěl, tak se hodím u Matu, že jsem pozeral, ale jsem to samý ho nepovedl rozběhat rychlost a takto. Já jsem ještě před rokem používal naprosto běžně ty Davidovy testy na svoje vlastní projekty, které jsou upraveny. Tak jsem se právě snažil přejít na PHP unit a přišel mi moc složitý na některé ty věci, tak jsem si to trochu trošku vylepšil. Já právě tento debilný způsob, protože já mě je blízký, lebo já si upravujem. No, z principu toho jsme většina z nás jsme ve webový dojaři, takže ten promížeč je jako hnedka po ruce, neustále. Ještě jsem předtím nepovídal o tom, že se to dá pouštět i v IDčku, že dost IDček pro mě podporu. Já moje IDčko pro to podporu myslím, že nemá, že pro pouštění třeba nemá. Ale třeba nedmíc, jo. A co jsem viděl, tak to zablokuje kompletně celý promížeč během toho spuštění. Já tím nevím, jestli to viděl někoho jiného, tak to během té doby, co mu běží test, tak on nemůže vyvíjet, nemůže maskat bez těm IDčku. To mi přijde jako úplně na... A když se líbí, ještě mám prostě barvičky, ještě... Já nevím. Ne, to je nevím. To je místo, ale je místo. Kdybys to tak pěkně na barvě, ale to nevím, když by to To jako otázku, když mám ty testy, ty jsi tam teda přidal do PHP unitu nějaký třídy, nebo se prostě nějak overloadnu, můžu tohle normálně pořád znova pouštět z konzole, nebo ty konzole vylezí nějakýho tomlku? Ty PHP unity, teda ty PHP testy, ty test casey, které tam jsou, můžeš pouštět libovolným způsobem. Tohle je jeden z těch způsobů, tam je prostě ten, já nevím, jak se to jmenuje, nějaký radar, který ti prohledává složky a dává ti je do toho
nějakého command něčeho a ten dává renderer podle toho, jak dopadnou. Takže to jsou normální testy. V těch testech se to nějak dopadne. Já nějakou dávku, která mi projde testy a teprve když já nevím nějaký který failure, tak se podívám takhle pěkně. To bys mohl taky. To bys mohl taky. Používat prostě normální konzoli a to používat jenom na konkrétní testy. To je to vlastně nějaký jiný renderer těch testů? Přesně tak, je to jiný renderer testů. Na existující testy, které už teďka jsou napsané, se to dá použít. Jenom si rozdělím, že to neběží v konzoli, což jsem nepatrně, jako je tam rozdíl v tom PHPčku, jak se chová. Já třeba, když takhle potřebuji nastartovat na té aplikaci, tak si dřív jsem si přes environment nastavil search mode na konzoli, teďka přes kontext, tam nějaký ten... taky nějaký mod, myslím, mod, params mod, nebo něco takový, nějaký složitější, ale pořád nastavím si prostě na té, že běží v konzoli a ono se prostě mi schová, jakože běží v konzoli. Samozřejmě nechci, aby se úplně chovalo jako v konzoli, například ladinka nechci, aby nefungovala se, ona se pro konzoli vypíná, nebo má zjednodušený lampy, takže to nenastavuje. Máš nějakou chybu? Jo. A na řádku čtyři... Ale není, ona není zrovna moje a je nahlášená, už asi dva týdny ještě nikdo neopravil. Já. To číslo toho eroru je docela pěkný. To je myslím, číslo normálně notice v PHPčku. PHP unit překládá ty notisky a warningy, které dokáže zachytit na výjimky, na tyhle ty výjimky, jak se tam zachytá. Tam po dobu toho puštění testu samotného, když se prostě zapne setup a proběhne ten test, tak se ladinka úplně vypne a nechá se to na tom samotném PHP unitu úplně zešušuje. Takže ty výjimky se dají normálně zachytávat pro buď podle anotace nebo se accepted exception, stejně tak se dají takhle zachytávat i takovýhle notisky a podobně. Ale při tom puštění toho jednoho testu potom se to předá ladince, aby to ten uživatel viděl, nebo ten programátor viděl. Já nevím, jestli jsi říkal, jelikož používáš taky PHP head, kropuješ nějak testy? Málo kdy. Jak to vůbec uděláš? Jak si to tak si tímhle snadno. Tímhle snadno? Prostě mám to request, který jsem pustil. Jo. Kdybych si ho potřeba krokovat. A já totiž řeknu opravdu v 95% prostě ne, 99% nepotřebuji krokovat. Z většinou chyb pochopím buď z message, nebo z ladinky. Většinou z ladinky. A krokovat potřebuji při nějakých hodně jako WTF chybách třeba na... Takže, ale udělat takový workflow, kdyby tě oznámí chybu. To se nijak vůbec neliší od normálního používání PHP unity. Prostě tu chybu popíšu v testu, testy uložím, testy pustím, popravím chybu. Krokuješ to kdy? Málo kdy. Skutečně hrozně málo kdy. Ale jako vůbec, celkově nikdy. Jako občas. Jo. Ale při nějakých hodně věci, které nebudou... Jako hodně toho prostě záleží na té aplikaci, že jo? Když prostě jako té aplikaci... To se pochopí, že jako dostává právě čas. Já tím, že mám PHP, tak mám skutečně to krokování na jedno knopí. Na rychlý spuštění, ale mě to... Já to nepotřebuji, takže... Jo, že krokování potřeba, když prostě je to WTF a proč to dělá a fakt to nerozumíš, ale v momentě, kdy... No to občas taky, ale občas se krokuješ jenom pro to, aby se zjistil, že to doopravdy pracuje dobře. No, prostě kolikrát jako já si ten kód projedu a zhodnu se to měných a kolikrát zjistím, že tam nějaká chyba, která bych třeba časem někdy došel, ale která se tím neprojevala. A tím to krokování ti dá úplně jiný vhled do toho kodu, protože se na něj nedíváš ani plošně, ale díváš se na něj jako skutečně sekvenčně a co se tam děje a v tu chvíli se to strašně moc projeví. Takže ty nepoužíváš krokování jako opravu chyb, ale jako vývoj vůbec. Tak. Že místo, aby si skoro čet a chápal, co dělá, tak si ho procházíš prostě. Já si tam třeba hodím breakpoint, pustím si to a přemýšlím na breakpointem, jak to udělat dál. No, prostě mě to pomáhá. Ale to vůbec nesouvisí potom s pouštěním testu. Nesouvisí to nějak, ale akorát, že mám problém jako krokovat test, protože ten test sám o sobě napsal jiný, co by ho spustil. Ten test jenom třída. No, a takhle si můžeš, ty jste jen všichni nebyl, a takhle si pouštím jeden konkrétní test, jednu konkrétní věc a můžu si krokovat, když bych chtěl. Když tuhletu urlu budeš krokovat, tak si ti bude krokovat ten test. Samozřejmě nejdřív si odkrokuješ takový ty PHP, unitovský spouštěcí doxy, ale když si dát breakpoint, tak se ti to zastaví až na tom svojí kódu. Hmm. Tak
Hlavně změňuje tu barvu trošku na jinou červenou. U ladinky. No a to byl jen takový off-topic. Jo. To byl velký off-topic. Jindla je off-topic, co říká? Co? Že má jiný lado. No, trošku jenom červenou. Jo. Máš no, já jsem si každopádně podle barviček všiml, že máš tam včerejší verzi Mate. Změnil jsi to je možná no, trošku změníš barvičky a... tady je revize, není včerejší. Tak já můžu říct, je starší než dnešní. Jo, ale to je revize, co je aplikaci, víš, co je jako vyvíjící. Nic, že by asi to nezměnil, to bylo značí z text, a to bylo pěkně nahrůžovat. Tak já se vypnu zase v kameru. Ale tak jako kdyby se ještě někdo chtěl něco...